Tak Lucko, Karle, já mám strašnou radost, že vás vidím a můžu vám konečně oficiálně pogratulovat k tomu, že se brzy stanete rodiči. A Karle, s dovolením začnu s Luckou. Luci, jak se cítíš? Jo, já se cítím báječně, mi dobře, užívám si to, je to hezký období. Karle, a co ty? Já jsem se zarazil, když jsi řekla oficiálně. A neoficiálně jsi nám popřála kdy? No, chvíli před. Jo, no tak je to náročný kvůli mně období, ale krásný, protože mám hodně práce, mám toho teď hodně, takže bohužel tyhle ty dvě holky, malá Hruženka a Lucka, tady tráví dost času sami, ale po premiérách se to snad nějak jako trošku zlepší. K práci se dostaneme, ale já ještě bych ráda se doptala na tu radostnou událost, protože Luco, jak ty jsi to zjistila? Vzpomeneš si, víš, na ten okamžik, kdy jsi jako se dozvěděla, že jsi v očekávání? No tak my jsme věděli, protože to bylo plánovaný, bylo to vlastně umělým oplodněním, takže my jsme věděli, kdy si máme dělat těhotenský test, takže v to období jsem se ho vlastně udělala jsem se ho trochu i dřív, protože jsem byla zvědavá samozřejmě a bylo to pozitivní, takže vím, že ráno jsem pak Kájovi dala do pouzdra na brejle ten těhotenský test a říkám, hele, ty máš tady ty brejle, který si hledal, a Kájo to otevřel a měli jsme radost oba. Právě to mě zajímalo, víš, jestli jako to bylo tak, že třeba jste byli jako v té koupelně nebo na tom záchodě spolu, anebo jestli si potom nějaký jako překvapení, jestli to bylo spontánní s těma brejlema, anebo jestli jako jsi to měla, říkala, že jako dopředu namyšlení a tohle jako udělám. Jako já jsem přemýšlela jako dopředu, co, jak bych to udělala, ale vlastně tohle to bylo taky jako spontánní. Na záchodě každopádně jsme by nemohli oba, protože tam jsme se nevešli. Má asi 48 cm čtverečních náš záchod, jako nesmí moc přibrat už. Jinak to budu dělat s otevřenýma dveřma všechno. Luci, a bylo to ještě ten týden, nebo víš, jako chovala jsi to chviličku v sobě, anebo ještě ten stejný den to Karlovi řekla? No vlastně ten den, asi za pár hodin, a vlastně on ještě spal dlouho, takže já ho furt chodila budit, až už stává a on je, tak co dělá, jako proč. Takže ten den ještě, no. Na ten den jsem spal dlouho. Karle, jak se cítil ty v tu chvíli? Víš, když jsi to, jako tušil jsi to? Nebo víš, když jsi to otevřel do pouzdro, tak to bylo kompletní překvapení? Vůbec, pouzdro jsem nečekal samozřejmě tu tyčinku nebo že jo, ten předmět s těma dvouma čárkama. Ale jinak my jsme jako se těšili, doufali, že to klapne, protože podle všeho, co nám říkali doktoři, tak jsme měli velkou pravděpodobnost, ale jistotu nemáš nikdy, takže se člověk zase snaží jako netěšit se moc, aby pak nebyl zklamaný. Že jo, ale samozřejmě, že to byla bomba, protože nám to vlastně chvilku trvalo, možná, že i rok přes rok, no, rok a půl možná, nebo tak, takže to samozřejmě byla velká zpráva, obrovská. Luci, já si pamatuju, když jsme si povídali posledně, tak ty si řekla, že jsi tak pověrčivá, že ty první tři kritické měsíce, jak se to jakoby nemělo říkat, těm možná nejbližším asi jo, ale jako širším známým, že bys to nejradši nevěděla ani ty sama, tak jak jsi prožila ty první tři měsíce? No, vlastně byl, neřekli jsme to úplně tomu jako širokému okolí, ale rodině jsme to řekli vlastně skoro hned a ono pak ani nedalo se tomu, co tady či věděli i ty blízký přátelé, že na to jdeme. Takže pak, když jsme se jako neozývali, tak vím, že moje nejlepší kamarádka Kamča mi právě psala, no takže vím, že jsi těhotná, když nic jako nepíšeš. Takže to bylo taky těžký, jako, že oni to věděli, ale jako neptali se nás na to a rodině jsme to vlastně řekli hned. No a jak, měli jste taky nějaký jako speciální oznam pro ty rodiče připravený, nebo to bylo, že jste prostě přijeli a řekli, tak je to tak? Měli, no, přijel takový jako vlak speciální a ten byl celý ve stužkách a tam byly dorty. A co konfety. No, ve tvaru miminka obrovský, takový desetimetrový marcipánový miminko. Ne, neměli jsme žádný speciální, ne? Měli fotku z ultrazvuku, kde vlastně nic nebylo moc vidět. A to už jsme tak nějak jako obešli celou tu rodinu, moji a Kájovu. No, takže No, takže takhle jsme jim to vlastně ukázali. Vždycky jsme říkali, tady ten flíček, to se nám narodí v červenci. Ten flíček, který vůbec nevíš, co to z toho, který flíček je z těch flíčků, je ten flíček. Já obzvlášť. Teď už se orientujeme. Ten první trimestr je taky jako období, kdy velmi často je doprovázený nevolnostma různýma, tak měla jsi to taky, nebo jak jsi to prožívala?
Ne, jako neměla jsem úplně nevolnosti, ale mívala jsem stavy, že vlastně máš hlad, ale zároveň nemáš na nic chuť, ale jako nezvracela jsem nějak. Ale na co jsem trpěla, byly migrény, protože já trpím obecně na migrény. A to bylo těžké a jako řešit, protože vlastně nemůžeš si vzít jako jakýkoliv lék. Takže to, ty medikamenty jsou dost omezený, ale naštěstí docházím na fyzioterapii a tam mi dost pomáhají, takže vlastně od té doby na migrény netrpím. Což je jako skvělý, že tam suchýma jehlama vám propichujou vlastně křeče svalový v těle a je to fakt super, jakože jsem spokojená. My jsme se přesunuli do takového toho serveru Žena a život, že jo? Teď pochopil jsem to správně. No, žena a dítě a život. Luci, a teď ten druhý trimestr, to se říká, že je naopak vlastně to úplně nejklidnější, protože pak ten třetí, už když to bříško je velký, tak zase je náročnější jako tím. Tak je to tak, že teď se cítíš jako nejlíp? Cítíš se dobře? Jo, cítím se dobře, ale je to náročnější pro mě, však to bříško roste a já jsem vlastně jako štíhlejší postavy, tak samozřejmě všechno cítím, jako mnohem víc intenzivněji, záda mě bolej a je to zase si jako zvykám, že prostě to břicho roste a je těžší, ale jako cítím se skvěle, vlastně ráno se vždycky probouzím s tím a říkám si, já jsem vlastně těhotná, protože přes tu noc to zatím jako nepociťuju, vyspím se, takže to je dobrý. Máš nějaký speciální chutě? Víš, že říká se to, no, právě, že každý to má, jako každá to máme trošičku jinak, takový ty jako okurky nakládaný se šlehačkou nebo něco podobného. Jako speciální chutě, na začátku mi hrozně moc chutnalo ovoce. Jo, to jsem milovala, to Karel mi dělal prostě ovocní mísy a to jsem jedla jako ve velkém množství. Neměla jsem vůbec chuť na sladký, teď už mám jako zase chuť na sladký, jo, ale jako jim hodně, no, jim furt vlastně, jakože třeba jsem dva obědy, jo, jako úplně v klidu vlastně, takže jim hodně, ale naštěstí za stolek nepřibírám. Jo, že to je dobrý, ale to množství toho jídla, co já s ním, že a hlavně se ty chutě měnějí, že třeba večer pak sedím a říkám, to já bych si dá hovězí vývar, anebo kuře na paprice. Jo, ale vím, že to nemá smysl vařit, protože za 10 minut už budu mít chuť na ovocní knedlíky prostě s tvarohem, jo, takže to jako to je takový jídlo, no, u mě. Spíš to asi nejsou jako bizarní kombinace, jak se říká, ty okurky se šláčkou, jako mimo to já neznám žádnou osobně ženskou, která chtěla... Já taky ne, ale říká se to. Říká, vymysleli to prostě ve středověku a od té doby se to... Ale spíš jako, že se jí měnějí ty chutě, no, že jdou rychle po sobě, něco sní a třeba i tak jako, že ty pocity, že je úplně narvaná a vypadá to, že má na týden vystaráno a za 10 minut by si dal něco nového. Takže asi se to rychleji stráví. A tak, ale taky spíš jako změna velká je v tom, že Lucie dřív, než nebyla v jiném stavu, tak jedla na úrovni asi tak předškolního dítěte, se myslím, tak do 12 gramů jídla denně. Ne, no jako někdy ani poloviční porci nesněla, fakt jedla málo. Ale nebyla nějak vychrtlá, prostě asi to stačilo, měla takovouhle potřebu příjmu, tak teď jí tak 9x víc, si myslím. Teď občas i víc než já. A častějiš, což je teda velká změna pro mě. My jsme všude objednávali poloviční porce předtím. Vlastně pro ní, když to šlo. A aby měla dva chody, to vůbec. A teďka, no jasně. Občas dojde. I dojídám obědy po někom, kdo to nesní. Občas i dojídám po mně, nebo tak. Tohle je velká změna. Jako ten váhový, jak se tomu říká, přísun té potravy, to je šestinásobnej. Karle, ty jsi vyhlášený kuchař, co se o tobě ví, že rád vaříš a připravuješ jídla. Tak děláš teď, Luce, nějaký jako speciální servis? Luce, objednáváš si u svého manžela nějaký jako dobroty? Speciální asi, myslím, že neděláme. Když si něco přeje nebo má na něco chuť, tak to udělám rád, ale že by to bylo něco jako speciálního, já nevím. To asi ne. To asi ne. No, prostě normální jídla. No a co jsi dělal naposledy? Vzpomeneš si? Perkelt asi. Asi perkelt s haluškama, takový recept vlastně od mý maminky a z té slovenské rodiny. Je to v podstatě kuře na paprice, moc se to nepodobá tomu originálnímu maďarskému perkeltu, ale je to s moučnýma haluškama, ne s bramborovýma. A to je moc dobrý, to já to miluju. A tak to jsem dělal třeba. Luci, jaký to bylo?
Bylo to výborný. A tak vodka je jako všechno výborný. Já vím, že když k nám chodí i kamarádi, tak si říkají, hlavně ale nevař ty, prosím tě. Takže, a ještě, já jsem jim ještě nevařila, jo. To je zprostý, protože... Ale já jsem jim ani nevařila, protože oni ani nemůžou mít jako představu, jak já vařím, jo. Nebo někomu jsem možná vařila to. Ale prostě už tak tu Kájovu kuchyň mají rádi, že prostě chtějí jenom, aby vařil on. Takže vždycky píšu, Kája bude vařit. A všichni uf. No, tak ne. A přidala jsi z toho perkeltu? Jo, přidala. To je to nepoznané, že se teď přidává, když je to chutná, což naštěstí doma docela občas je, tak se přidává často, nebo když... Co z toho minule to, že... Jo, ty ptáčky, růžo, nech toho. Ona neví, víc, že nemůže mu redátorku během rozhovoru. Dobrý, asi máš dobrý make-up, že jí chutná nějaký po vepřovém, nebo kachna? Kachna s krevetama, že jo, něco máš asi. No, jasně. Pojď tady. Takže tak, ale vím, že to mě potěšilo, protože jsem dělal po dlouhý době, vlastně co jsem s Luzkou, ne vůbec vlastně, ty ptáčky a že si taky přidávala, že jo, nějak nebo že mi před představení. Už víte, jestli se těšíte na chlapečka nebo holčičku? Víme. Bylo to tak, že já jsem to nechtěl vědět, ale a Lucie jo, tak než abych ji nutil tady hrát divadlo po zbytek těhotenství a dělat jako, že ne a že ten modrý svetýrek tamhle, co koupila, nebo ty modrý tepláčky, že nejsou jako vůbec pro kluka, nebo tak. No tak je to hloupost, tak jsem na to přistoupil taky, takže to víme oba a bude to chlapeček Eliáš. Jo, takže už máte jméno vybraný. Jo. Kdo ho vybral? Tak asi spolu nějak. My jsme měli výběr. Já jsem viděla, že chci od začátku, ještě než jsem Karla znala, tak jsem viděla, že chci Josefínu jako holku, po mém dědovi, všem byl Josef, ale mně se to v té mužské verzi moc nelíbí. A kluka jsem chtěla vždycky Bruna, ale toho mít už nemůžu, protože toho má bývalá žena Karla. Takže vlastně... Ne, s jiným tatínkem, ale vlastně Karlovy děti, Agáta a Jonáš, by měli dva bráchy Bruny, takže to by asi nešlo. Takže pak jsme volili dál, no a byl tam Eliáš, Hubert, Alfred a Vavřinec. Vavřinec taky, no tak tady z těch jsme jako volili a pak jsme se shodli na Eliášovi. Přesně tak. Holku jsme tam měli právě Josefínu a ještě Hermínu. Takže nakonec teda to byl kluk. Ale nezjistí. Víš všechno, až budeme mít 6 dětí, tak se budou jmenovat takhle. Víš to dopředu vlastně. Pustím ten záznam. Jo, Hermína, Josefína, pamatuješ si to? Hubert, Eliáš. Ale vlastně nezjistili jsme to pohlaví jako klasicky z ultrazvuku, to jsme ještě neviděli. My jsme podstoupili dost důležitý testy, který nám doporučil náš pan doktor. Jsou to panoráma, se to jmenuje. A ono vlastně ti odebírají krev tvojí, ale ta krev jde rovnou z placenty. A tam se díky těm testům se odkryjou všechny možný jako nemoce, i které jsou slučitelné se životem, že to miminko pak jde třeba do jiný poradny, jo, když se narodí. Takže to... Rovnou do Indie, no. Rovnou do Indie. Takže to jsme podstoupili a zároveň jako ne úplně primární informace bylo to, že teda vlastně to pohlaví je chlapeček. Tak to gratuluju. Zvažujete už porod? Víš? Já myslím, už další 3 děti. Nebo... No tak to předpokládám, že když přijdou, tak budete rádi, ale jestli, víš, Luci, jako, jestli budeš rodit přirozeně, nebo jestli třeba budeš mít jako císařský řez indikovaný? No jako zatím to je jako na přirozený porod. Nikdo jako neřekl, že jsem rizikový pacient nebo něco takového. Takže když to půjde, tak ráda porodím přirozeně, i když nevím, co mě čeká, ale jako zatím se na to těším, nebojím se toho. No a předpokládám, že jste to doma diskutovali, jste taková jako otevřená dvojice, která se určitě jako o tom bavila. Jestli u toho budeš. Ne, si ty u toho budeš, no to já. Já ráda přijdu potom, jestli byste mě třeba zase jako pozvali vám pogratulovat, ale jestli chceš být u toho, Karle? No já samozřejmě jako chci být u porodu, chceme to teda oba, abych byl u porodu, nemůže chtít být tatínek, když maminka si to nepřeje a tak to taky bývá. A nemůže si to přát maminka, když na to nemá třeba úplně nervy tatínek. Musí chtít oba a my chceme, ale otázka je, jestli se mi to poštěstí, protože zrovna v létě, v té době, co by se nám měl narodit Eliáš, tak hraju v jednom představení na Shakespeareovských slavnostech letních. A zrovna v té době, vlastně v červenci, jsme i na zájezdě, jsme postupně v Bratislavě, v Ostravě, v Brně, až na konci jsme v Praze, což by bylo ideální, kdyby to bylo... ten porod, kdyby přišel jako kolem té Prahy, protože bych vlastně měl největší pravděpodobnost, ale budu mobilní, budu v autem všude, abych se pokud možno dostal do maturity Eliáše aspoň jednou do Prahy. Takže když říkáte přelom července a srpna, tak to bude rak lev? Lev, to spíš lev vychází. To bude. No, lev.
Máte to nastudovaný, jaký ty lvy jsou? Je to mít malý lvíče doma? No, já to úplně nastudovaný nemám, ale můj syn je lev, tak jo. Víš, do čeho jdeš? Takže trošku, já teda doufám, že v něčem bude malinko jiný ten lev, ale doufám, že v něčem i stejný. No a Karle, jak to vlastně vzali tuhleto informaci Agáta a Jonáš, že budou mít mladšího sourozence? Jo, tak samozřejmě jsou rádi, byli potěšení a těší se na to, těší se na něj. Oni vždycky měli rádi malí děti a měli taky a mají hezký vztah se svým vlastně jako dalším bratrem, kterýmu dneska už je 11 let, myslím, nebo 10, 11. Takže jo, oni se těší. No a že by třeba hlídali taky, že by, jako máte příslip od nich? Já doufám, že budou hlídat. Doufám, že budu patřit mezi ty, kteří budou hlídat. No, ono by vám to asi vytrhlo dost trn z paty, protože ty teda, musím říct, se nezastavíš. Ty aktuálně chystáš dvě premiéry, zkoušíš v jednom divadle, v druhém divadle a není to zdaleka všechno. Tady práce na baráku, tak jak to všechno stíháš? No, práce na baráku teď jako stála v zimě, naštěstí, stejně bych neměl kdy, asi v noci bych mohl něco sekat, ale přišly nabídky, jak to tak bývá, který se blbě odmítají. Takže po dlouhý době se mi sešlo to, že zkouším dvě věci najednou. Jedna je Bavič, úplně nová, taková ostrá komedie, ostřejší v divadle Bez zábradlí. Ta má premiéru 5. dubna. A tam jsme jenom tři s Honzou Řezničkem a s Danuškou Morávkovou. Moc nás to baví, ale prostě asi tak 150 tisíc tun textu. A druhý představení je Slaměný klobouk. A to hrajeme v divadle Lucie Bílé v Karlovce. To předpremiéru už sice mělo, ale oficiální premiéra bude 12. dubna. Takže to jsou ty asi ty největší, no a okolo nějaký prostě furt něco, že jo, no, nebo člověk jako točím pro Českou televizi už leta, že jo, ten pořad, který dělám už 9 let, takže tam pravidelně taky každý měsíc párkrát jezdím někam z Prahy. Teď jsem třeba měl jako dubbing nějaký po dlouhý době, jako je hezký. Takže, nebo nějaký moderace. A samozřejmě člověk hraje večer, že jo. Takže jsme si řekli, že tady po těch premiérách aspoň rok, dva, tři třeba nevezmu žádný zkoušení. A zrovna teď vlastně v téhle době přichází zase nejvíc nabídek na zkoušení. Jako no, během posledních 14 dnů nebo kolika měsíce. No, my asi třikrát, čtyřikrát jsem od září jako bohužel musel odmítnout nějaké zkoušení. No. Ale to tak bývá, když už to jede, tak už se to valí. No, Luci, nevypadá to, že by jako Karel šel na rodičovskou dovolenou, tak to asi předpokládám bude na tobě. Máš v plánu, já vím, že ono se to samozřejmě změní a vyvine se to nějak, ta situace, až jako budeš maminka, ale chceš si dát jako 3 roky od práce, nebo víš, taková ta jako akční žena, která myslí si, že bude chtít jako se postupně vracet dřív? No takhle, co se týče divadla, tak jako garderoby, tak to vidím, že bych mohla třeba, ono taky záleží samozřejmě, jo, přesně, jaký ten Eliáš bude, jestli budu Eliáše kojit nebo nebudu, jo, to je taky dost rozhodující. Kdybych ho nekojila, což bych jako nerada, protože bych ho ještě kojila, tak bych do toho divadla mohla občas odskočit i dřív, protože jsme se i s Karlem o tom bavili. A jinak asi bych to tak viděla třeba za rok, to divadlo, jo. Ale co se týká mý hlavní práce ve Slevomatu, vlastně kde mám na starosti kulturu, tak tam budu pracovat vlastně jako skoro hned, protože já pracuji na home office, takže můžu pracovat z domu. A naštěstí mám od mýho vedení neskutečnou podporu, takže to půjde a vyšli nám ve všem vstříc, takže jsem ráda, že to tak bude a hlavně, že tam jsem, protože to je jako skutečný support, co nám vytvořili. Všechno dobře dopadne. A hlavně počkej, já jsem chtěl říct, jako, že od toho září už nebudu zkoušet, chápeš? No, a to takže budu moct třeba být jeden nebo dva dny na mateřský za měsíc. Chápeš? Dobrá zpráva pro Lucku.